Ahoj, vítejte pod lupou. Já jsem Káča a miluji skincare a dekorativku. Dneska jsem tady s mojí aktuální večerní zimní rutinou. Já už jsem vydávala video na ranní rutinu, kdo jste neviděl, link hodím tu. A dneska se teda budeme věnovat večerní péči a tomu, jaký produkty jsem uspůsobila na svoji pleť. V rámci toho, že je teda venku zima a pro moji pleť je tohle náročnější období. Tak jako minule, i dneska vám budu ukazovat produkty, které používám aktuálně a produkty, které mám připravený na použití po spotřebování těch aktuálních. A stejně jako minule, vám dneska nebudu ukazovat, jak ty produkty aplikuju na pleť. A to z toho důvodu, že je pro mě dost nekomfortní tady ten způsob natáčení. Takže pokud si nejste jistý, jak produkty aplikovat na pleť, já vám sem hodím link na video na jednu z mých předchozích rutin, kde jsem ukazovala ty produkty i jak je aplikuju na pleť. Co se týká posloupnosti produktů, tak jako vždycky budeme začínat u odličování, končit budeme krémem. Dneska tady mám ještě nějaký speciální věcičky na závěr. A co se tedy týká odličování, tak můj aktuální odličovací olej je Unique Calendula Complete Cleansing Oil, což je naprosto fantastický produkt v té lahvičce. Ovšem, co se týká toho balení, tak to je naprostá katastrofa. Nejsem jediná, v podstatě se to stalo skoro všem, a to ve chvíli, kdy vymáčknete víc než dvě pumpičky, tak se tam nějak natlakuje vzduch a začne ten olej protékat tady tím hrdlem a je to teda strašně nepříjemný, protože máte od toho oleje zapatlanou celou koupelnu, ruce, celý ten obal, všechno, a to mě dost vadí a dost mě to odrazuje od opětovné koupy. I přesto, že tohle je v podstatě asi nejlepší odličovací olej, jaký jsem kdy vyzkoušela. Rychlý složení obsahuje výtažek z měsíčku lékařského, olej ze semen slunečnice, jojobový olej, makadamiový olej a olej ylang ylang. Ten olej fantasticky odličuje, je hydrofilní, je lehký, nezatěžuje pokožku, neobsahuje žádnou vůni, barviva ani nic podobného. Takže produkt jako takovej dokonalej, ale to balení je fakt příšerný. No a produkt, kterým budu pokračovat, a to už velmi brzo, protože tady ten olej už mi dochází, tak je Heimish All Clean Balm a jedná se o odličovací balzám od značky Heimish, který obsahuje bambucké máslo, kokosový extrakt, limonkový extrakt, výtežek z frézie a extrakt z kořene kosatce. Je to jeden z všeobecně nejoblíbenějších odličovacích balzámů a z toho důvodu se na něj moc těším. Já mám asi jediný problém s tím, že ten produkt voní strašně citrusově, no ale teda strašně, a to díky extraktu, limonkovýho extraktu. To znamená, že mám trošku strach, jestli mi to nebude pokožku dráždit, ale jinak musím říct, že jsem na něj strašně zvědavá, protože už ho vyzkoušel asi úplně každý kromě mě, vůbec nechápu, že jsem ho do dneška nevyzkoušela, a tudíž jsem na něj zvědavá minimálně z toho hlediska testovacího, což je v podstatě můj job. Co se týká večerního čištění, aktuálně používám Yumiso All Day Vitamin Clean and Mild Facial Cleanser a je to naprosto fantastický čistič. Co se týká složení tohoto čističe, tak obsahuje kyselinu salicylovou, která teda čistí pory do hloubky, a dále obsahuje chlorhexidin digluconát, což je složka, která brání nějakému dalšímu vzniku vyrážek, to znamená působí antibakteriálně, a dále obsahuje extrakt z rakitníku, který dodává pokožce vitamíny C a E, zároveň poskytuje intenzivní hydrataci hluboko v pórech a obsahuje teda nízký pH, to znamená, že na pleť není zásaditý. Tohle je naprosto fantasticky trošku voňavej čistící gel, který ale úžasně, no, voní tak po pomerančích, taková klasika, jakmile máte produkt s C-čkem, tak vám to musí dát najevo tím, že do toho narvou pomerančovou nebo citronovou parfumaci. Nicméně tady to je fantastický čistič, který vůbec nevysušuje pokožku, úžasně ji rozjasňuje a úžasně předchází nějakým vyrážkám a podobně. Moje pleť nezvládá AHA kyseliny, ale BHA kyselinu zvládá v pohodě. A v tomhle čističi úplně maximálně, protože ten čistič je fantasticky jemný a
je božský. No a jelikož už mi ten cleanser dochází, tak mám samozřejmě připravenou náhradu a jim bude NIP plus FAB Illuminate Vitamin C Fix Cleanser. Jedná se o značku, která pochází z Anglie a celkově ty produkty mají naprosto nádherný obaly a ne už tak až moc jako vychytaný složení. To na mě jako dost působí, že to bude značka spíš pro mladší ročníky, který dají víc na obaly než na složení, čímž ale netvrdím, že to složení je úplně marný. Každopádně obsahuje to barvivo, obsahuje to parfemaci a z toho důvodu si myslím, že by to mohlo moji pokožku dráždit. Ale na druhou stranu to obsahuje taky vitamin C, a to opravdu ascorbic acid. Dále zelený čaj, glycerin a pantenol. A obsahuje to ale taky sodium lauryl nebo lauret sulfate. Nicméně i tak bych ho chtěla vyzkoušet, protože už hodně dlouhou dobu jsem neměla čistící produkt se sulfátama a hrozně by mě zajímalo, jak to na mojí pokožce bude reagovat. Pojďme na tonery. Toner, který aktuálně používám večer, tak je od značky We Green Alcohol Free Nature Mucin Toner. A jedná se o toner, který nevyužívá šnečí mucin, ale jeho přírodní alternativu, a to extrakt z kořené Wild Yam. Je tam v koncentraci 68% a musím říct, že ten toner je úžasný. Je fantasticky hydratační, neobsahuje parfemaci ani barviva a oproti klasickému šnečímu mucinu je trošku vodovitější. To znamená, že se mi do pokožky líp a rychleji vstřebává. Takže já mám tady ten toner rozhodně daleko radši než třeba všemi oblíbený Cosrx Snail Mucin. Za mě ten produkt je zvláštní, málo se vstřebává, hrozně dlouho sedí na pleti. Tohle z toho oproti šnečímu mucinu se do té pokožky střebá okamžitě a fantasticky to hydratuje. Co se týká nějakých dalších ingrediencí, tak to obsahuje několik forem kyseliny hyaluronový a pantenol. To znamená, že je to skutečně takový základní hydratační toner, který nepodráždí, ba naopak sklidní a mě překvapil, jak moc dobrý je. No a i přesto, že můžete sami vidět, že jsem tento toner otevřela teprve nedávno, tak už mám připravenou náhradu a toner, kterým 100% budu pokračovat, tak je Isn't Tree Green Tea Fresh Toner. Tadyhle to je toner, který jsem měla na wishlistu strašně dlouho a nakonec mi ho Stylevana poslala, za což jim teda moc děkuju a hrozně se na něj těším. Jedná se o toner, který obsahuje extrakt ze zeleného čaje, extrakt z listů ginkgo biloba, extrakt z pupečníku asijského, extrakt z kůry bílé vrby a kyselinu hyaluronovou. To znamená, že obsahuje přírodní formu kyseliny salicylový, měl by tedy předcházet nějakým vyrážkám. Dále je hydratační a sklidňující a údajně je fantastický na rosaceu. A přesně z toho důvodu se na něj strašně těším. I přesto, že si tedy Big Green fakt užívám, protože je úžasný. Spolu s tonerem jsem nedávno otevřela i Ilion Probiotics Redness Relief Essence Drop a jedná se o mléčnou esenci, která vyloženě pracuje s pletí s rosaceou. Je to esence, která je formulovaná s probiotikama, což jsou živý mikroorganismy, které pomáhají uzdravovat naší pokožku a bojovat s těmi špatnými mikroorganismy. To znamená, posilňují přirozenou bariéru pokožky a dále obsahuje texturu Water Drop, což je speciálně naformulovaný ten produkt tak, aby se konzistencí velmi dobře vstřebával do pokožky a neseděl na ní. Pomáhá tedy sklidnit zarudnutí, podráždění a kožní onemocnění, včetně akné, růžovky a suché pokožky. A já musím říct, že tato esence je naprosto fantastická. Příjemně sklidňuje, krásně hydratuje a hrozně rychle se vstřebává do pokožky. Na to, že jsem ji použila stejně jako ten toner párkrát, tak je to teda naprosto fantastický kombo, zejména teďko na zimní období, protože toner je hutnější, esence je taková výživná a spolu to funguje úplně božsky. A opět jsme u toho, tuhle esenci jsem sice otevřela přednedávnem, ale i tak už mám připravenou náhradu a to z toho důvodu, že tady mám Swanee Coco The Biotherapy First Essence a jedná se o esenci, která když mi byla nabídnuta k testování, tak mi okamžitě připomněla Misha The First Treatment Essence a já jsem si říkala, že to jako absolutně ne, protože ta esence mi fakt nesedla, strašně mi zhoršovala rosaceu.
ale měla jsem volný večer, prohlížela jsem si složení všech produktů, které mi byly nabídnuté na testovačku, a tato esence nemá s myšou jakože nic společného. Tato esence obsahuje 99% bifida ferment lysate, což je ferment, který krom toho, že působí proti vrázkám, regeneruje, hydratuje a má antioxidační vlastnosti, tak zároveň fermentací vznikají teda probiotika, to znamená, bude posilovat přirozenou bariéru pokožky 99%. Dále obsahuje allantoin a tuším jenom nějaký konzervant a z toho důvodu já jsem na tuhle tu esenci strašně zvědavá, co to dokáže s pokožkou udělat. Pojďme na séra. Sérum, které aktuálně používám večer, tak je od značky Access Y Dark Spot Correcting Glow Serum a jedná se o naprosto fantasticky naformulovaný sérum, které obsahuje 5% niacinamidu, což je absolutně nejlepší koncentrace, při který ten niacinamid fakt nejlíp funguje, aniž by nějak dráždil pokožku. Dále obsahuje squalan, který bojuje proti stárnutí pleti, chrání pokožku před volnými radikály a zároveň pokožku vyživuje. Je to olej nejpodobnější kožnímu mazu, takže je pokožce nejbližší. Dále obsahuje výtěžek z papáji, která rozjasňuje pokožku poškozenou sluncem. Dále obsahuje výtěžek z rakitníku, který je bohatý na vitamin C a rozjasňuje pokožku. A dále obsahuje glycerin, který je hydratační a normalizuje ochranou bariéru kůže. Co se týká tohodle produktu, tak je to takovej lehkej gelík, rozhodně to není tekutý sérum a musím říct, že na pleti fantastický. Krom toho, že opravdu nádherně pokožku rozjasňuje, tak ji nějak nedráždí a zanechává na ní fakt nádherný glow efekt, i přesto, že se okamžitě vstřebe do pokožky, ale okamžitě. Pokud mám večer nějak výrazně vysušenou pokožku, ať už mrazem, anebo naopak nějakým silným topením, používám ještě Medic 8 Hydrate B5 Intense a tohle to je sérum, který už jsem vám ukazovala v ranní rutině. Je to sérum, který je intenzivně hydratační, je to od značky Medic 8, která má svoje Hydrate B5 pořád v nabídce, ale vytvořili ještě toto intenzivní a musím říct, že to je nejlepší hydratační sérum, jaký jsem kdy vyzkoušela, a pokud opravdu potřebujete dodat vláhu do vaší pokožky nějak extra navíc, tak tady to stačí pár kapek a nabombí tu pleť úplně neskutečně. Stejně tak, jako tomu bylo u předchozích produktů, tak i tady mám připravenou náhradu, ale tady mám připravený produkty dva, protože za boha nejsem schopná se rozhodnout, kterým sérem chci potom pokračovat. Takže se očividně rozhodnu až ve chvíli, kdy mi předchozí sérum dojde a podle stavu pokožky, ale připravený tady mám dvě. První od značky Neogen Surmedic Azulen Soothing Peptide Ampoule a druhý od značky Dr. Chart Cicaper Serum. A co se týká toho Neogenu, tak je to ampule obohacená o modré kapsle obsahující vysoce koncentrovaný azulen. Azulen se získává při zpracovávání heřmánku a má silný antibakteriální a antiseptický účinky. To znamená, že bojuje proti vzniku vyrážek. Dále obsahuje 10 druhů peptidů pro okamžitý sklidňující účinek a zpomalení stárnutí pokožky. Obsahuje taky ceramidové tobolky s pantenolem pro zvlhčení pokožky a zvýšení její obrany schopnosti. To znamená, že se jedná v podstatě o peptidový sérum, které obsahuje dva druhy kapsulek. Jedna je azulenová a druhá je ceramidová s pantenolem. Takže tohle bude za mě skvělej produkt. Modrej je z toho důvodu, že obsahuje jak azulen, tak taky peptidy mědi. A peptidy mědi to obsahuje hned někde na začátku incelistu, to znamená, že tam budou ve vysoké koncentraci. A na tohle sérum jsem šíleně zvědavá. No a na druhou stranu tady mám ještě jedno sklidňující sérum, které je prý fantastický na růžovku a z toho důvodu bych ráda vyzkoušela i tohle a už se nemůžu dočkat, takže nevím, po čem šáhnu dřív, ale co se týká teda tohodle Dr. Jart Cicaper, tak se jedná o sérum, které obsahuje niacinamid, extrakt z listů zederachu indického, který má antibakteriální vlastnosti, dále adenosin, levandulový olej, Madeca Society, kyselinu asiatickou a asiatikosit, což jsou složky pupečníku asijského a má teda regenerační a protizánětlivý vlastnosti. To znamená, že by měl být vyloženě hojivej, předcházet vzniku nějakému zápalu a tak podobně. A je to dost ikonický sérum, takže mě samozřejmě taky moc láká.
Co se týká očního krému, používám ten samý, co mám v ranní rutině a jedná se o Swanee Coco Biopeptin Fermentation Peptin Eye Care Cream. Je to takový gelovej, lehoulinkej krémík, který se okamžitě vstřebá a je na očním okolí úplně fantastický a strašně příjemný. Pokud byste chtěli nějaký bližší info o složení, tak mrkněte do ranní rutiny a tam ho popisuju blíž. Pojďme na krémy. Krém, který aktuálně používám a už jsem úplně na dně, tak je od značky Pharmacy Honey Halo Ultra Hydrating Ceramide Moisturizer. Tohle je láska. Krom toho, že má naprosto dokonalý obal ve tvaru plástve, protože je medovej, tak má taky fantasticky vymyšlenou magnetickou tu špachtličku, takže ji hned nestratíte. Je pravda, že tou špachtličkou se tam trošku hůř dostává v rámci toho zbytku v těch rozích, ale tak já ten konec beru normálně prstama, stejně to používám jenom na sebe a já si myslím, že to je úplně jedno. A co se týká složení tohoto krému, tak obsahuje silnou ceramidovou směs, která zabraňuje ztrátě vlhkosti a doplňuje kožní bariéru. A zároveň obsahuje pohankový med s propolisem a směsí mateří kašičky, která poskytuje dlouhotrvající hydrataci, antioxidanty a zároveň sklidňuje a hydratuje. Tohle voní medově mega, protože ta koncentrace toho medu je tam hodně vysoká a musím říct, že ten krém je úžasný. Krom té konzistence, která je výživná, ale není mastná, je to prostě fantastický krém na zimu a nebo na suchou pleť, ať už na ráno nebo na večer. Já ho miluju a milovala jsem ho používat večer a nic mi takhle příjemně nezhydratovalo a nesklidnilo pokožku, zároveň s tím rituálem toho, jak úžasně to voní a jak nádhernou glowy pleť to dělá. Tohle je drahý krém, fakt ho obrečím, až mi dojde, ale stál za každou jednu korunu. Krémy, který tady mám připravený do zásoby, tak je buď Dr. Jart Ceramidin anebo Alchemy Perfect Balance 24-hodinový Calming Cream, sklidňující krém. A tady se budu rozhodovat rozhodně podle potřeb pleti, podle konzistence těch krémů. Asi spíš tohle mi třeba bude vyhovovat na večer a tohle na ráno. Na druhou stranu, do velkého mrazu, spíš tohle použiju ráno a tohle třeba večer. Takže u těch krémů tam je důležitý si vybrat i dobře podle konzistence, nejenom podle složení, takže tady si ještě nejsem jistá. Co se týká ceramidinu, tak je to naprosto ikonický krém, který má hloubkově hydratační a sklidňující účinky díky ceramidovému komplexu a díky tomu, že obsahuje bambucké máslo, extrakt z mořských řas, kyselinu hyaluronovou, probiotika a extrakt z neschodnice, která zlepšuje hydrataci a sklidňuje. Takže, jak říkám, tohle je poměrně ikonický produkt díky tomu, jak je výživnej, hutnej, nemastnej, ale zároveň hydratační a sklidňující. Ten já bych chtěla používat spíš asi na den do mrazu anebo na večer. A co se týká Alchemy Perfect Balance sklidňujícího krému, tak se jedná o krém, který obsahuje rýžový olej a sezamový olej, extrakt z tasmánského pepře, kmenové buňky ze zelené mrkve, což je mimochodem hrozně zajímavý, to má sklidňovat a zmírňovat zánětlivé projevy a zarudnutí. Dále obsahuje skvalan, vitamin E a komplex prebiotik a probiotik a kukuřičný sirup. Tohle by mohl být poměrně výživný, sklidňující, hydratační krém, má naprosto fantasticky nabouchaný složení, tak teďkon jenom zjistit, jakou má konzistenci, jestli ho budu používat spíš ráno, anebo spíš večer. To by byla taková moje základní večerní rutina a teď se pojďme mrknout ještě na 4 produkty, které mám jakoby navíc. První je exfoliant a je to Sensai Silky Purifying Silk Peeling Powder. Jedná se tedy o exfoliant v prášku, který si nasypete do ruky. Přimícháte k němu trošku vody a tu následnou emulzi si nanesete na pleť, promasírujete a smyjete. Jedná se o ikonický produkt, údajně jeden z nejlepších exfoliantů i pro citlivou pokožku. Já musím souhlasit s tím, že je vhodný i pro citlivou pokožku, mojí pleť nijak nedráždí. Co se týká vlastností, tak by měl čistit obličej od nečistot a nedokonalostí, minimalizovat výskyt pupínků a černých teček, odstraňovat odumřelé kožní buňky, zanechávat pleť hladkou a čistou, s tím, že by měl přispívat k rozjasněnému a zářivému vzhledu. Já jsem od toho čekala trošku víc, protože ten produkt všichni hrozně milujou.
mně to přijde jako takovej poměrně jako šetrnej exfoliační produkt, který je ale fajn. Když potřebuju, aby můj make-up vypadal jakože tip-top, tak ho použiju ráno, jinak ho tak jednou až dvakrát týdně používám večer na to, abych teda předcházela nějakým nečistotám, odumřelým kožním buňkám a podobně, a na to je fajn. Potom tady mám krém, který nikdy, nikdy nesmí chybět v mojí domácnosti, a to zejména v zimě, a jedná se o La Roche-Posay Cica Plast Baume B5, a tady dnes to je v podstatě takovej hutnej balzám, který úžasně hydratuje, fantasticky sklidňuje a zahojí snad úplně všechno. Tohle je krém, který já když si dám na noc, když mám rozjetou růžovku, tak jsem do rána téměř bílá jako křída. A co se týká i třeba dětí nebo jiných částí těla, to je takový divný srovnání, děti a nebo lokty, ale můžete to použít v podstatě i na mimina, i na pošoupaný lokty a podobně. Já jsem tím teďko malýmu mazala nosánek a pusinku před spaním vždycky po chřipce, protože měl šílenou rýmu a nosánek měl opravdu rozdrápaný až do krve a tohle mu vždycky přes noc pomohlo to minimálně zregenerovat, aby byl ten nos jakž takž připravený na další rýmovej den. Takže Cica Plast mi nesmí doma nikdy chybět a už mám asi 10. balení. Jinak obsahuje madecassoside, měď, zinek a hořčík, dále 5% pantenol, bambucké máslo, glycerín, termální vodu z La Roche-Posay a vitamin B5 a dále probiotika a neobsahuje parfumaci. Takže vhodnej opravdu na všechny a na všechno. A úplně na závěr, tady mám dvě noční masky. Začala bych asi touhle, jedná se o Sulbhaso Overnight Vitalizing Mask. To je maska, která obsahuje tradiční korejské bylinky a na tom je v podstatě založená. Díky tomu i dost bylinkově voní. Já jsem měla strach, že mi to bude dráždit pokožku, i jsem měla jeden čas podezření, že mi pokožku dráždí. No naštěstí jsem to podezření vyloučila a tuhle masku si fakt užívám. Co se týká složení, tak ta maska obsahuje angelika acutiloba, což je taková, vypadá na první pohled jak polní květinka, a dále granátové jablko pro rozjasnění tónu pleti. Je obohacený o vlašský ořech a moruši bílou, která obnovuje vitalitu pokožky tím, že jí dodává základní živiny. Revitalizuje pokožku během spánku, což teda můžu potvrdit. Opravdu pokožka po spánku pod týdle masce je krásně vyživená, projasněná a spokojená. Celkově ta maska má takovou hutnější konzistenci, ale není nijak mastná. Je fakt výživná a na pleti strašně komfortní. Takže tohle to byl dobrý kup, protože se opět jedná o jednu z těch dražších kousků. Poslední produkt tohoto videa je od značky Isntree Clear Skin PHA Sleeping Mask a jedná se o masku s obsahem PHA kyseliny. S tím, že teda je to hydratační, sklidňující, protizánětlivá maska, která, jak už jsem říkala, obsahuje PHA kyselinu, a to glukonolakton, který vysoce hydratuje, posiluje bariéru pokožky, zpevňuje a má antioxidační vlastnosti. Dále obsahuje niacinamid, také sodium PCA, což je hydratační složka, a dále ceramidy a betaine. Složení má úžasný, funguje skvěle, neobsahuje parfemaci, je opravdu výživná, ale i přesto lehká a nemastná a rozjasňuje pokožku nádherně, odstraňuje odumřelý kožní buňky. To je skvělá. Tak jo, a to by byly tedy všechny produkty, které tak nějak průběžně v týdnu používám ve večerní rutině. Pokud jste video dokoukali až do konce, budu moc ráda, pokud mi dáte like. Určitě mi do komentářů nezapomeňte napsat, jaký máte oblíbený večerní produkty v zimě vy. A pokud se vám líbí moje tvorba, budu moc ráda, pokud budete odebírat můj kanál a zapnete si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. Ode mě už je to úplně všechno, já se na vás budu moc těšit zase příště, do té doby se mějte krásně, buďte hodný, zdravý, hepký, čau.